hlubokých lesích obklopen poli, vodními plochami a loukami, na samé západní hranici Jihomoravského kraje leží újezd Urosic. Ve starých kronikách je obec připomínána už v polovině 14. století a prvními známými vlastníky osady byli vladykové Jan a Hartlib z Popovic. Ve středověku újezd často měnil majitele a v době 30leté války byl zcela vypleněn. Po válečných hrůzách zůstalo obydlených pouhých 8 domů. Většího rozmachu se újezd Urosic dočkal až v průběhu 19. století a dále po první světové válce. Vedle prosperující pily a mlýna tu existovala například autodoprava, která zajišťovala dovážení místních dělníků do zastáveckých uhelných dolů. V roce 1980 při násilné integraci obcí byla ves přičleněna ke Zbraslavi a na 10 let se stala pouze opomíjenou místní částí. Opětovnou samostatnost přinesl újezdu zase rok 1989. I za kratičkou novodobou historii se v obci věci mění. Radnice se může pochlubit úspěšnou plynofikací a novým vodovodním řádem, odkoupením budovy obecní prodejny, fungující mateřskou školou a vybudováním odpadní kanalizace spolu s čistírnou. Významnější historickou památkou je kaplička svatého Františka z roku 1852. Stojí uprostřed rozsáhlého prostranství na návsi a o svátku svatého Františka Serafinského se koná v hasičské zbrojnici nebo na návsi u kapličky mše svatá a v obci pouť. Újezd žije bohatým společenským životem celý rok a maškarní průvod se objevuje už s ostatkovou tradicí. Velkou událostí je hasičský víkend na přelomu dubna a května na místním fotbalovém hřišti. Zdejší hasiči patří k dobrovolným jednotkám Moravské hasičské jednoty a kromě svých ostatních povinností měří své zkušenosti, rychlost a šikovnost mezi sbory navzájem v celosezónní postupové soutěži v požárním sportu. Soutěžící z hasebního obvodu Rosicka začínají svoji několikaměsíční pouť za pohárem právě tady v újezdu. A domácí obec s pouhými 250 obyvateli zvládá postavit na startovní čáru družstvo mladších i starších žáků i jednotku mužů. V letní sezóně se obyvatelé újezdu těší na trojici velkých společenských událostí. V kouzelné přírodě újezdských lesů je několik studánek s čistými prameny chladivé vody. Symbolicky je místní každoročně otevírají u Maťovy studánky. Na příjemném odpoledním posezení se setkají místní občané, turisté a výletníci i okolní chalupáři. Všichni, kdo mají rádi přírodu a také trampskou notu. Společně si zaspívají s některou z trampských kapel, popovídají si o radostech a strastech, dobře pojedí a popijí a nebo jen tak poslouchají bzučení včel z nedalekých úlů. A když vyjde čas, zastaví se s kytarou i hrdý újezdský rodák, zpěvák Petr Bende. Program celého odpoledne pečlivě připravuje již několik ročníků filharmonik Jan Duda, rovněž újezdský rodák. Muzika provází vše, co se v újezdu děje. Mezinárodní den hudby je příležitostí k setkání milovníků lidovek. Jeden rok tu vyhrává Doubravěnka s Honzou Vítem, jiný třeba Galáni z Přibyslavic. A protože je újezd na hodové slavnosti možná příliš malý, zatančí si místní tanečníci aspoň některou z tradičních besed. A v roce 2016 se k dospělým přidali dokonce i děti. Vystoupením ale zábava pod širým letním nebem nekončí. Naopak pódium se zaplní tanečními páry a veselo tu bývá až hluboko do noci. Hudební jarmark na újezdské návsi se řadí mezi novodobější kulturní akce. I tak se může pochlubit velkým zájmem návštěvníků.
Trh řemesel a atraktivního zboží z ručných řemeslníků je v celodenním programu doplněn šermířskými vystoupeními, ukázkou kovářského řemesla nebo třeba historickým hasičským zásahem. A zapojí se i místní děti. Ať už paletou svých výrobků z tvořivých dílniček, ukázkou hasičské práce nebo velkým rytířským turnajem. Hudební doprovod je na újezdském jarmarku nejdůležitější a muzikanti se na pódiu střídají celé odpoledne, stejně jako žánry. A tak nechybí taneční muzika, vystoupení trampských kapel nebo dokonce některá ze známých tváří pěveckého světa. Pátý výroční jarmark ozdobil v roce 2015 opět Petr Bende. Svůj návrat po 10 letech od účasti v Superstar, 10 letech od posledního koncertování v Újezdu a vydání svého alba umocnil tím, že si na pódiu zahrál se svojí původní skupinou. A večer návratu s ním společně oslavili stovky jeho příznivců a přátel. Újezd žije i své obyčejné všední dny. Romantiku údolí Újezdského potoka a říčky Chvojnice rádi objevují místní chalupáři, výletníci a cyklisté. A na klidnou Chvojnickou přehradu zase nedají dopustit rybáři. Ti by si nedotčenou vodní plochu uprostřed zelených lesů plných hub, ale raději nechali jen pro sebe. O to, aby se lidem v obci Újezd žilo dobře, se stará skupina aktivních lidiček, kteří nelení, nepočítají kroky a přiloží ruku k dílu tam, kde je toho zapotřebí. Možná také proto obyvatelé z okolních obcí úježďákům malinko závidí.